Před zahájením dramatického hokejového utkání Pardubice versus Hradec Králové byla v premiéře představena nová sportovní píseň, speciálně vytvořena pro místní fanoušky ledního hokeje. Ta písnička by měla podpořit hokejisty, vyburcovat fanoušky k tomu, aby prostě pařili v tom kotli, takže je to prostě takový motivační song o pardubickém hokeji a dneska tady zazní. Autor tématického textu a interpret singlu Petr Dvořák si tentokrát přivzal ke spolupráci exkluzivního hosta, rockerku Leonu Šenkovou. To spojení není náhodný, jednak hlavním důvodem, proč s Leonou nějakým způsobem spolupracujeme a zpíváme, je taky to, že jsme oba dva z pardubického kraje, samozřejmě oba dva fandíme pardubickému hokeji a další věcí je to, že jsme i rodiny příbuzní, jsme bratrané se sestřenicí. Já jsem to velice ráda přijmula, protože písnička velmi rytmická, kytarově melodická a hlavně je to fakt super projekt. Mimochodem je to můj bratránek, takže já mu za to moc děkuju, že mám možnost to tady dneska všem ukázat. A doufám, že se ta písnička bude líbit, protože to je to nejdůležitější, o co nám vlastně jde, aby Pardubice byly spokojený s tím, co naše hlavy vymysleli. Co se týče konkrétně pardubického hokeje, tak já jsem i hokej v minulosti hrál, takže hokej velice kladný vztah. Chodím na hokeje, fandím a je pro mě samozřejmě čest vystupovat i na tak významných událostech, který tady pardubický HCčko prostě dělá, jako je třeba dnešní fanfest. A ještě větší čest pro mě je tady pro mě interpretovat hokejové písničky. Tento nadějný song byl vytvořen na hudbu rockové kapely Epitaph. Ve trojici s Petrem a Leonou si jej zaspívala i Helena Hamplová, která s Petrem Dvořákem už více než rok tvoří populární pěvecké duo. Tak to víš, že bych si ráda představovala, aby se před každým zápasem v Pardubicích tahle ta písnička pouštěla a fanoušci si to s náma zpívali, ale uvidíme. Hraje dál! Děkujeme.